Ahoj, dnes je tady společně s Daemondem, Mattym a Darosem, zahrajeme Bed Wars. Jdu je zničit, potřebuji pomoc, prosím, prosím, prosím. Je to týpek, ne! Ne, jak? Becky, uteč, ten jsem týpek bez věcí. Ty jsi zastavil! Dokážeme vymyslet nějakou zajímavou taktiku, aby jsme vyhráli, nebo celá naše snaha přijde vníveč a prohrajeme. To teprve uvidíme. A já už to nebudu zdržovat, dejte like, 1000 by bylo dobré, kdybyste dali, a ještě pozor. Tento video se vyskytuje až moc e-rapeů, díky za pochopení. Takže já jsem tady s klukama na aréně a můžeme se do toho vrhnout. Jinak já jsem vymyslel takovou taktiku na tady tu mapu. A to je taková, že bychom se mohli postavit jakoby trošku níž než víš, že oni si nás podle mě nevšimnou, když se budeme stavit jako hodně nízko. Jinak budu moc rád, když se podíváte tady na kanály kluků. Myslím, že Diamond Díkovi zbývá pár odběrů, aby dal 30 tisíc, určitě to dá za nějakou chvíli. Petrovi. Byl bych moc rád. Je to tak. Petrovi pár do 20 a Mattymu taky, takže určitě to můžeme hypovat. Já tady mlátím na nich ruku, prosím, umři. Boom, steak. Aha, nice. Není někdo k nám, diamanty, není někdo k nám, pojďme ho zabít, já nevím, jestli to stíháme, to asi nestíháme. Dobrý, máme to. Jdeme, pohoda. Pojďme ho zabít, umři, pojď, prosím. Jdeme ho ubít, cípák jeden, nozor. Nice. Maty? Kde jsi jako zůstal? Dáreček. Já jsem se trošku zapomněl, o, děkuji ti, to je velice štědré. Já mám taky dárek. Až budeš mít víc odběratelů, budu tě taky obdarovávat, víš? Ne, bacha, ne, zaškodník. Kamo, on ho stál a klikal na mě. A pak skočil. Kluci, kašlem na naší postel, jdeme na výpravu. Jdeme na to. No. Vyhraješ bez postele, jdeme, tady pojď. Tady ten je nějaký celkem dobrý. Jo, tady je diamant, let's go. Já mu šel ze strany. Jdeme na ně, pojďte, ty modrý. Tento mi. Tyjo, to kam tě zahodil. Ne, Maty. Nevadí, musíme dokončit náš úkol, prosím tady. Neobětovali jsme Mattyho jen tak zbytečně. Jdeme. Ale nebude to fungovat, když to obětujeme všichni, jo? Ne no, obětujeme ty modrý místo, to je zní podle mě. Ale ty podleď. Další, padám do vejdu. Dobrý, žiju. Kopej. Zara. Ničím. Oni nás mají úplně tadle, kámo. Let's go, máme to, pojďte zničit. Easy, pohodička, ani tam nemusím být. Já jsem přesně Maty. Přesně tak. Vy takzvaně rádi přijdete k hotovýmu, jak se říká. Přesně tak. Já mám nejradši hotovky. No tady před mnou utíká ten modrej, že jo, já nemůžu dohnat. Je na středu, pojďte mi to nějak katnout. No tak to prostě zabíjlo. To je dobrá rada. Jsem mrtvej. Jo. Ej, a on taky. Žlutej. U nás. Pomoc. Inks. Pojďte to zachránit. Tady je druhý, bacha. Já rozchodit tady toho. Ne, ty jsi mě zastavil! Kamo! Ale zavol jsem. Já jsem noobák, do prčic. Jo dobrý, on utíká. No jo, tak... vzal ramena na nohy a... Nějaký žlutý, já mám low ground, takže bych mohl trošku vyklepat. Veru, myslím, že tvoje dny se sečetly, děkuju. Ne, tady kamarád šel pomstít. Mám ho, já jsem nejvíc insane. Šílené, hvězdička. A cože, ta sece se mi nedává, ty bůčku pitomej. Co? Bůčku? To se mě úplně... To mě úplně připomnělo před tyjo, 3 lety koninu, jako úplně. A tak na tomu řekl tady tohle, ano. Po něm někdo zničil postel. Tady, ne, no, cože jsem... prosím, ne. Já jsem zrovna umíral, když se to dělalo, takže. Já jsem zrovna nevychytali, to jsme úplně nevychytali. Já jsem hluboko, abych tu postel obestavil. Hej, ta se mě zabila, ale napsala ha. To snad není pravda. Diamond! Ten Inks má prut, no tak to není dobrý. No, tak to není dobrý. Kámo, já mám ležit jedno hapečko. Záda, ne. Ne. Maty, přeží to. Ne. Tak už jsme na další aréně a koukejte na ty dva vedle sebe. Tady tu mapu si nemají pamatuju. No já tady mám úplně vzpomínky z roku asi 2014, jsme tady natáčeli s klukama, to je úplně skvělý. Flashback. Ahoj, já jsem Becky a vítám vás u další verze hry Minecraft. To je starší jak ty, Petře. Jo, já taky. Pozor. Z golu gatia, otvor mi to. To je zase ten bossiak. Z golu gatia, otvor mi to, co tam máte. Co to? Jako by ale zabili mě. Jde nás, žlutej. Schodíme krumpáčem. Your time. Kolik jich tu zase je problém? Nazdar, schodil jsem ho. To já mám celkem problém s židlí, ale tady, jak to hodně prožívám, tak mi vrže. To je docela častý problém, dneska jsem slyšel. Je to tak. Počkej, co to říkal? Já jsem...
Já nevím, co jsi teďka řekl, rozuměl jsem něco, že ti sršení něco u ucha. Proč jsi šípku kolo ucha, no a já jsem rozuměl sršení. Sršení. Žiju. Já už se jdu taky podívat na střed, jak to tam vypadá, co se tam děje. Potřebuji Hilfen Zíbita. Nazdar, diamant. Diamantíček! Půl srdíčka, pomoc. Ahoj, Becky. Jakože na tím... No to snad ne! Hele, kluci, koukejte, tady máme Ender Pearlu, půjdete na střed a když budete umít, jak jsem hodit všechny své věci, já jí dám i na střed. Hele, sledujte, já jdu prostě někomu zničit postel. A, tady máš. Vy na to jdete moc složit. Jak to šlo, Maty? Jo, dobrý. Pohoda. To kolik má HPček? Pomane. Oh, on má, jaký dole hity, pomoc. Kde kam, bosiak. Matilda, hele, já jsem tajný agent, 007. Matilda, jau! Všem daje týpek, speed bitch, věc. Ne, to nesmí. Tak jo. Máš hrát chleba ve vajíčko opečený na pekáči od Antise. Za první pochybu, že Antise umí udělat chleba ve vajíčko. Kámo, co děláte, Matilda? Ona tady ze mnou furt leze, ale jako kdyby nevada. Týpek nás jako by málem zabil, oni jdou tady vrchem. Já se na to vykašlu, já si vždycky udělám věci. Už je nahoře, jdem nahoru. Ale, what? Co to je za dům tohle jako? Je tu týpek vevnitř! Já nemám zbraní koupenou. Ne! Já měl taky nic. Matej! Ne! Ne! Jdeme na to. Matuju, když jsi ještě nahrál nějaké to video, když jsi říkal, že lidi pře sebe dobrý, co ty. Jo. To byla ještě doba, kdy jsem si strašně jako, kdy jako víš co, prostě, o můj bože, Dario styl, s ním, kdybych mohl někdy mluvit nebo natočit s ním video, o můj bože. A teď je to Ježišmar, a to je zase ten video. Jo, Ježišmar je zase ten Ježišmar. Proč se vůbec točím, lol, jdi pryč, fuj. Proč se zase hádáme? To tam nedávej. A ne, že začerníš obrazovku, že to bude takový to tam nedávej. No ty vole. Nejlepší vždycky. Vždycky to tady v tom videu určitě nebude. Jinak jako mi co mám koupit za 12 goldů. Hele, klidně. Ale já bych koupil 12 železných krumpáčů. Třebu irony. Irony? Tady máš irony. Jo, ty iron bloky jsou dobrý, no já jdu trošku nastřed, aby tady byla trošku akce. A zase dejte někdo na nás, kafíno, nebo. Red bed? Han, donesme mi prosím vás někdo nastřed, potřebuji nějaký jakoby kalhoty, boty a čepici. Ale zase tam máš toho svýho, your time. Tak to hodem zabít. Půjča, ježiš, on je tady zase. Jo, právě. Já jsem se třeba vůbec nevšim. Jdem na něj, jdem mu zničit postel. Je to týpek, ne! Ne, jak? Becky, utečte. Ty jsi zastavil! My to neutačnout. Žijem všichni, to tlačte, možná pojďte. A za váma. Všichni na vyjdu, tyjo. Hele, půjdem všichni na mid, musíme být všichni u sebe. Bacha, tady za náma, bacha. Buďte u sebe, jdu nakupovat, buďte u sebe. Jdi zpátky. Bacha, za náma, ty ne! Ano, ne, to snad ne! Hele, na, Petře, máš Ironový meč? Petře, na. No, ještě pěkně, dobře. Dám modrý, jo, už jenom jeden. Já mám luk. Hele, koukej. To je ten Hafino, ne? Co chtěl to? Hafino do Hafal. Co u těch žlutých, kdo tady je? Počkej, oni nemají věci, já jsem si kvůli tomu teďka tady šetřil na straničku, jo? No, rád dojde mi. Takzvaně. Alož, jo, dějte. Nazdar. Teď to netrefí. Ne! Jak jsem mentál! Co jsi to bylo? Kamo, co? Vy jste obrovou umřeli. Co jsem udělal? Kámo, já jsem hodil tu perlu a jakože na svěk skočil vojdu a já jsem dřív umřel v tom vojdu. Za tobou taky ještě. Pojď. Prosím, já to chci vyhrát. Já to musím vyhrát tady tu hru. Já si tady koupím co nejvíc. Kolik stojí goldů ta? Nice, pěkně. Nice, to bylo dobrý. Yes. Nice. Pokud další jde, ale ten nemá skoro nic, no vůbec nic. Jde přímo za tebou. Počkej, perla, a jde přímo, no. Jako bych to mohl možná zkusit, jakoby je zabít. On je tady! Svině, vy jste to neviděli! Ne! Bohužel jsme ani jednu z těchto tří her na videu nevyhráli, ale hned když jsme si zapli další hru, tak jsem zničil dvě postele, dotáhli jsme ji do vítězného konce, takže jak se říká, ne vždy můžete mít to, co chcete. Ale každopádně já doufám, že jste si tady to video užili, pokud jo, určitě dejte like, odběr, zvoneček a já se s váma vidím tento týden ještě u 200 dní v hardcoreu. Ahoj!